Předpokládám, že všichni, jak tady jste, tak pracujete v oboru, který jste vystudovali. Je možný, že to tak není, ale ty by, že tady to je přece jenom trošičku líp, než ve většině společnosti, to doufám si říct, že znáte dost lidí, kteří to tak nemají. Když jsem byl malý, tak se mě stejně asi jako úplně každý z vás, rodiče a babička, ptali, čím bych chtěl jednou být. Uh, tak já jsem na začátku říkal, že bych chtěl být princem, pak jsem teda zjistil, že princ to zní jako nuda, že vlastně já se nic moc nedělá, Tak jsem přešel na obligátní popelařinu, uh, případně s variantama jako je uh, pilot nebo astronaut. No, ale pravda byla taková, že já jsem reálně vlastně vůbec netušil, do jaký škatulky se zhradit. Uh, Dospělí po mně chtěli, abych se někam zařadil, a já jsem netušil, co s tím. Tady ten problém se začal prohlubovat a když už jsem byl na střední, tak to začalo být docela silně depresivní téma. Mm. Věděl jsem, že se docela dobře učím, že jsem zdravý a tak si můžu prostě něco vybrat, jít za tím a dělat to. Ale zároveň mě děsila představa, že se uvrhnu do nějaký práce, že si špatně zvolím, pak mě to vyplivne, probudím se v 65, v ne už třeba nutně úplně zdravém těle a zjistím, že ten čas na ty dětský sny jsem tak nějak promarnil. A tady ta představa mě děsila. Pak přišla teda samozřejmě frustrace, když bylo potřeba po střední škole se vzdát všech těch všítých rozličností, všech předmětů a všeho toho zajímavého. No tak jsem přemýšlel, co dál dělat. Samozřejmě jsem nevěděl, protože kdo v 18 nebo v 19 ví, co bych chtěl vlastně dělat se svým životem. A hledal jsem svoje vlastní limity, zkoušel jsem různé extrémy. A zhruba ve 20 letech mi lidi říkali, že už jsem prožil docela zajímavý život, že to je docela obdivuhodný. V tu chvíli jsem teda chytnul trošičku strach, že uh, možná už mám to nejlepší za sebou, možná to nejpestřejší už jsem jako zvládnul. Teďka je mi teda čerstvých 30 a ne 28. A, uh, Troufnu si říct, že to naštěstí nebyla pravda. Byl um, jsem několik nejvyšších a nejnáročnějších hor tady v Evropě, procestoval jsem něco přes 40 zemí, um, založil jsem dvě firmy, jednu jsem prodal, založil jsem jednu neziskovku, vystudoval jsem rekreologii, vystudoval jsem taky fyzioterapii, um, pět let jsem ve oddíl, byl jsem číšník luxusní restauraci, uh, kapitán lodi, kytarista, um, kanoista. Švec. A to neříkám, že bych si liboval v brouzdání po povrchu. Tady to jsou věci, v kterých jsem aspoň nějakou dobu byl aspoň trošičku dobrý. Vyzkoušel jsem toho relativně hodně. A pořádně to úplně nepřiblížilo k tomu, co teda vlastně jako v životě dělat. Um, postupně jsem se začal, uh, začal jsem si povídat se spoustou dalších lidí, protože Celý tady ten děj provázela touha poznat, co je zatím vším. Já jsem prostě nechtěl jít po nějaký nalajnované cestě, chtěl jsem pochopit, nazýváme to třeba smysl života, nebo uh, zkrátka takovou tu, to, to, co je zatím vším, co se tady všichni snažíme. A přišlo mi, že ty nalajnované cesty prostě jsou ještě takový neprobádaný. A taky jsem chápal, že samozřejmě sám všechny ty životní cesty neprožiju. A začal jsem si víc povídat s lidma. A poslouchal jsem různé životní příběhy lidí z různých sociálních bublin, z různých kultur v Česku i v zahraničí. Co mě na tom fascinovalo, bylo, že i základní lidské hodnoty, nebo takový, který vnímám já jako základní, tak vlastně jsou hodně relativní, ale že každý člověk se v důsledku dá pochopit. A zároveň ale tenhle tolk vůbec není o mně, nebo aspoň <laughs> z části není o mně. Um, možná už znáte víc takových příběhů, předpokládám, že hodně příběhů, uh, který které jsou o lidech, kteří mají pestrý život, zkoušejí všechno možné a možná by se dali schrnout ze stolu prostě s tím, že to jsou lidi, co nevědí, co chtějí. On tenhle tolk vlastně je o lidech, kteří nevědí, co chtějí. Je to o lidech, který vy vedete, učíte, vzděláváte a jsou to často lidi, kteří nevědí, co chtějí, co by chtěli jednou dělat, Dík. Znáte to, jo? <laughs> hmm. No, a čím víc jsem toho poznal, <laughs> tím víc jsem věděl, uh, že do žádné škatulky úplně zapadat nechci. Zkoušel jsem pár takových těch škatulek, jako, uh, když jsem třeba zkoušel být cestovatel. Nebo označený za cestovatele. Jenže pak vás pozvou do těch největších českých médií, dají vám tam tu nálepku Cestovatel, babička je na vás hrdá, ale vy na sebe zase tak hrdý nejste a přidám to vlastně ponižující. Ne, že by být cestovatel bylo něčím ponižující, ale uh, vlastně mi přišlo nedůstojný schnout celý svůj život do jednoho slova, do jediného slova. A myslím si, že uh, takových lidí je spousta, takových lidí je čím dál víc. S v okolností teďka a, tři projekty, které vedu nebo a, v kterých se podílím na, na vedení, a dalších pět projektů, kde se angažuji, tak se týkají vzdělávání, a, ať už takového toho tradičního, školního, a, nebo volnočasového, nebo zážitkového. A při mentoringu nebo po přednáškách za mnou studenti často chodí a, s různými otázkami. Jedna z těch otázek by se dala, taková ta nejčastější otázka, by se dala schrnout zhruba tímhle. Všichni mi říkají, že můžu dělat úplně, co chci v životě, ale nikdo mi už neřekl, co to znamená pro mě osobně. Všichni mi předhazují, tady Pepíčka, který od pěti let ví, že chce být doktor, ale já doktor být nechci a Pepíček je pro mě takový jako nekonstruktivní vzor. Často to pak dopadá tak, že takovýhle studenti si vyberou nějakou školu, prostě aby uspokojili rodiče nebo pracovní trh a Um, nejdou už do toho s takovou vervou, nedopadá to úplně tak uh, hezky, jak bychom chtěli a zkrátka ten člověk už se prostě nějak zařadí. Já jsem si vlastně v tomhle uvědomil, že tenhle příběh, který jsem popisoval jako ten svůj příběh, tak vlastně se tady děje až moc často a že hodně lidí dneska, a nejsem si úplně nutně jistý, jestli to je jenom otázka dnešní doby, ale obecně hodně lidí opravdu neví, co by chtělo, nebo si to aspoň myslejí, že nevědí, co by chtěli pak jsou tady oproti tomu tři typy lidí, aspoň z mého pohledu tři, klidně mě teda to vyvraťte, který vnímám, že vědí, co chtějí. První jsou takový, kteří měli to štěstí a měli dobrý vedení, který naslouchalo jejich potřebám, bylo schopný jim dávat dobrý podněty a rozvíjet jejich schopnosti. Druhý takový štěstí neměli a jsou hnaný kompenzací nějakého traumatu třeba. A třetí typ těch lidí, tak ty byste označili pravděpodobně jako takový, který to mají prostě nějak v sobě, cítí, že vědí, co chtějí, když třeba nevědí, co to přesně bude. A uh, i když třeba tu škatulku zatím nemají pojmenovanou, tak prostě to z nich nějak srší, že jako někam směřují. Znám takový lidi, Někteří z nich dneska dělají práci, která třeba před pěti nebo deseti lety uh, neexistovala, nebo ani nemohla existovat, buď si vytvořili, nebo jim vytvořil nový pracovní trh, a to už se dá brát jako naděje pro ty vaše některé ztracené studenty a svěřence. A já bych tomu přihodil, pokud mi náleží jako dávat nějaké rady z některých svých životních zkušeností, tak bych tomu přihodil nějaký zhruba tři a půl rady. A první je, nejsme tady na pořád. Mám zkušenosti, které bych nikomu nepřál, ale které mě drží v tom, že život je konečný, nebo může být, ale že prostě tady máme omezený čas. Uh, a tím nemyslím jenom takový to, že všichni jako za desítky let tady nebudem, ale že se prostě bohužel reálně stává na světě, že někdo vyjde ve svém rodném městě, v bezpečí, před barák a srazí autobus. To je reálná varianta. Což může znít děsivě, a je to děsivý, ale zároveň to nemusí být nutně depresivní. Proto mě, pro mě je to asi nečistší uh, motiv k tomu nepromarnit ten život, co tady máme, a tím pádem něco dělat. Druhá rada je. Neboj se. Se strachem mám nějaký drobný zkušenosti, ať už z hor, ze strachu ze smrti, nebo z týdenního pobytu ve tmě sami se sebou, tam rozhodně nedoporučuju. Prostě se bojíte všeho možného, hlavně teda sami sebe. Ale pokud si uvědomíme, že strach je naším dárkem od naší evoluce a má nás vlastně v podstatě chránit a každý strach v podstatě pramení ze strachu ze smrti, Tady si uvědomíme, že smrt je tím nejděsivějším, co máme, tak v tu chvíli nám to vlastně docela rozvazuje ruce a najednou se nebojíme dělat odvážné kroky a zkoušet třeba omory, témata nebo cesty, který nevíme, jestli nám k něčemu budou užitečný, ale minimálně stojí za toto to zkusit, protože teďka to tak cítíme. No a třetí rada nebo zkušenost je, že jediná jistota, kterou máme, je, že všechno v budoucnu bude jinak že nemá smysl snažit se teďka se připravovat na něco, co nevím, jak bude. Nemá smysl se snažit ani dávat svýmu životnímu příběhu pointu, když nevím, co do toho příběhu vstoupí. Jak se změní okolní svět, jak se změním já a třeba, co mi nakonec dá ta škola, kterou jsem se rozhodl studovat. Protože dopředu bych určitě netypnul, že jediný, co mi fyzioterapie dá, je, že vylezu na Matterhorn. Neříkám, že to je špatně, ale... Je to poněkud nečekaný výsledek. V tomhle ohledu chci říct vlastně um, to, že z mého pohledu život vlastně je o improvizaci a o dělání věcí za pochodu, což spoustě lidem samozřejmě evokuje nějakou formu nepoctivosti. Já vnímám, že pokud se um, improvizace přidá k životním vizím a plánům, tak je to vlastně. Schopnost být strategický, autentický a odvážný, A že improvizace je vlastně... <laughs> a teď to přišlo v dobrý moment. <laughs> hmm. Že improvizace je dobrý sluha, ale může být špatný pán stejně jako další naše schopnosti a nástroje. To znamená, je dobrý se s tím naučit pracovat. Můj kamarád tady to vlastně schrnul. Před k Orlovi, který bych vám chtěl tady představit, protože Orel, pokud se chce naučit lítat, tak potřebuje někdy taky skočit. Neví, jak to dopadne. A pak v dospělosti má dvě vlastnosti, které jsou neodlučné, nebo spíš jakoby nejde jednu z nich vynechat. On sice umí se střemhla vpustit do, uh, za, svůj svojí kořistí, můžete tomu rozumět jako do jednoho oboru třeba, ale aby se tady to mohlo stát, tak on musí být schopný kroužit jakoby bezcílně, ale s nadhledem. A proto, pokud můžu mít apel na vás, jako učitele, školitele a vůdci lidí, pokud potkáte člověka, nad kterým máte tendenci zlomit hůl, protože vnímáte, že ten chudák prostě neví, co chce, zkuste mu pomoc v tom, aby to našel, ale taky si uvědomte, že možná ta jeho škatulka, neboli vyjádření jeho hodnoty pro svět, zatím třeba ještě neexistuje. Protože Možná tou nejefektivnější cestou, jak pomoct člověku zjistit, co z něj jednou bude, je podpořit ho v tom, kým je už dneska. Děkuji.